No ještě není konec. A nechcete mi to předvést, jako to je lepší? Já. No. Já bych byl jako porota, jako chlopčík. To jsme jak ta vláda, hele, že budeme spolu tančit tango. No, a tak vy mě povedete teda. Ne, jako myslím, že vy vyberete někoho, já budu jako porota, já to budu hodnotit. Jo, takhle, to nemůžu, to nemůžu, mě bolí koleno. No, o tom to je. No já vím, ale vy jste v tom dneska jako slavné. A to už je měsíc, ale. No dobře, no ale lidi vás tím mají spojený, jo, viděli to. Je to nějaká dáma, co by si dala tango? No, já nemám frak, víte. To je... Ale to není potřeba tady, takový sportovní tango. A pak, když už jste jako zůstal doma? No pak, když jsem jezdil my, tak už to bylo jistější, no. Větší šance tam byla. No nebyla, no. Pak se všechno povedlo teda. Tak, říkám. Jak jsem to dozvěděl, že se to povedlo, hned jsem si zapink disk, chodil jsem to do skříně a zalez jsem do kanceláře. A pak jsem jezdil už od Vánoc s kočárkem, tak. Já byste přestal teda trénovat. Házet? A začal jste pracovat jenom... Dělám zahraniční sportovní styky na Dukle už od té doby. No a jak to, že dneska žádný diskař není? A diskaři jsou, akorát málo hážu, no. No tak. U nás nehodí, když jednému uletí, tak na tu 60, tak to nic není, že? No a čím to je, jako tak mají takovýhle tam diskaře a Daňka předtím, takováhle tradice? Tak byla tradice a teďka v poslední době ani není moc dětí, nebylo moc dětí, že jo, tak teďka snad budu, ale to je z toho výchovo, tak víte, jak to sami počítače a furt sedí u počítače a to se nenamakáte. No. A tréninky bolí. A třeba atletice musíte několik let tvrdě trénovat, než začínají být výsledky, že jo? No. Tak třeba někdo dorost nebo žáci chodí kilovým diskem daleko a přijde mezi dospělí, veme 2 kg a neletí mu to. A přitom může být hromotluk, 2-metrový diskář. No. No čím to je, že... No tak říká, nejsou lidi a jako, není takový... Nejsou typ... teďka není momentálně takový typ. Jo. A od kolika let se to tak pozná, jestli je to diskář? No tak když umí dobře házet, tak od 15 už může dělat. Byste pomalu. Začal v 15 házet dobře? 15, já jsem hrál házenu a jedno mi dali disk do ruky v pátek a říká, neděli máš okresný přebor, tak běž. No, ani jsem nevěděl, jak se to drží, ale to bylo horší. No dobře, a vy jste šel a... Já jsem mávnul ruku a vyhrál jsem, no. Já. A tak to začalo? Tak to jsem hodil 31-14, teď mě zaregistrovali a tak to začalo a měl jsem 3 závody, pak další rok už jsem byl v Bratislavě na učilišti a v zimě jsem hrál házenu a letě jsem chodil na disk, na tréninky a pak, když jsem jedno trefil toho brankáře, divně, do kotníku a zakrastilo tam něco, mě zlomený kotník, tak od té doby jsem nehrál házenou a zůstal jsem věrný disku. No. A jak jste trefil brankáře? Jako míčem, jo? Míčem, no. Jako a míčem do kotníku a jemu tam zachrastilo. A on tak brankář tam lítá, čeká, no a on měl špičku nahoru, já jsem ho tam trefil a nějak se to tam otočilo. A to je normálně. To... No, ale normálně. Že to zlomilo, to nebylo normálně, že ho trefí. A ještě jednou jsem o tyčku, jsem mu zlomil prsty zas. No, ale... A já to nemůžu. Tak... Ne, no to je jasný. Balon letěl mimo, no, no tam vstupká. No když tam vstupká pracku, že to je... A, no. Ale takže vy jste byl specialista na ty žabky trošku. No ale lepší, když to letělo výš. Jo, no, to je jasný. No, říkám, tak... u nás důležitý, aby to žralo metry přímo, jo. Mm. No a tak říkáte, že teď nejsou děti, když jsou, takže jsou to tyhle komputerový, no tak... A ne, tak tam jako, to musí být taky typ, že jo, aby to v ideální váhu, výšku, no tak 195 až 2 metry. By měl mít, jo. No, proč? No, aby to byl vysoký, aby měl hlavně dlouhé rozpětí, dlouhé ruce, že jo. Aha. Aby to, když to roztočí, aby bylo na delší dráze, aby to... Aha. Víc nabral sílu a pak musí být obratný, aby to uměl tu techniku, aby to uměl vypuštět, no. Aby na konci neohýbal, to je právě hodně. No a je tam, jako, dobře, člověk by si řekl, že teda silák, velký silák. No silák musí být, no tak no. Když si to člověk srovnává, ty moji sílu a spírači, tak já jsem byl silný jak spírači, no. Jo. No. A to zase hezčí házet diskem.
Jo, tak. Ale tak my jsme byli posilovně, tak mám 205 kilo benchy, no tak to je dost. No to je dost. Teďka bych nedal ani 60, no. No tak proč byste to teď dělal? No právě, že nepotřebuji. A co teď děláte, když můžete? No to teďka jsem tancoval 4 měsíce. Jinak dělám... Jste vytancovaný? Údržbu těla dělám. No, doma trochu na rotopedu a pak trochu se protáhnu, trochu břicha, aby mě neboleli záda a jinak dobrý. No ne, protože ty sportovci potom bývají takový zrychtovaný, že jo? Někdy. No tak... Tak já bych to řekl, ta fasáda vypadá dobře, ale ta infrastruktura stojí za prd. Jo, klouby. No, tak všechno vymlácí, ale jinak dobrý. Tak není to vidět, že? Není to vidět, ne. Což je hlavní. No. No a nemáte žádný problém, jakože byste měl zdravotní nějaký následky. To tak... No sportem ku zdraví se no, říká. No to právě. Každý říká, že člověk do hrobu musí jít zruntovaný, že? No tak to ještě mám času dost, tak ještě. No to určitě. No, tak. No a potom tanečku uvažujete o něčem dalším? To ne, tak třeba přijde zase něco jiného. Říkám, to byla krásná pohádka mladou paní, že jo, tam tancovat. Ale teďka momentálně odpočívám, jo, jako správný medveď mám zazimováno. Jo. No, i když v únoru začíná plesová sezóna, tak možná někam no, vyrazím. No to bude, no to budou, no vás budou chtít, no, jako tanečník. A vy prej umíte jako si popít dobře. Ne, tak jo. Někde jsem čet, že jste vypil piv, já nevím, 17 nebo kolik. No piv. No. No, to bylo už dávno. To má teďka nepiju pivo vůbec. Vůbec. No tady jste pil takhle hodně, tak byste ho teď pil, no, že jo? To máte... Ne, tak to byl zase taky, že jsem vypil těch 17 piv bez toho, že bych odskočil. To byl nejhorší na tom. Jo, takhle byste to dokázal, no, bez toho. To já vím, jak to mi jednou vytáhli v televizi přímým přenosu. Na co se budeš ptát? No a vím, co mi crnkne do nosu. No a vytáh tohleto. No. Jo. A jak to, že jste to dokázal? Bylo vedro, letě, tak... No ne, že jste nepotřeboval, jste se tak rychle odpařoval? No, nevím, tak těch 8 litrů to není moc. Ne. 8 litrů není moc? No. To nevím. Já mám pocit, že se utopil možná. No ale pak jsem jel, pak jsem byl poprvé, pak každý patník jak pes. Jo. Jo takhle, co no, s tou dobu? Jo, tak vy stejný typ jenom. No. Jo. Vy to jenom jinak časujete, no. Ale jinak je... No. Já jsem to obdivoval, že jste to jako odpotil, nebo co? No. To ne. A víno si dáte? No, teďka si dám k jídlu skleničku, no. Jo, jo. To mám vždycky jenom jednu skleničku před sebou, no. Ale vy jste pil víno i před závodama, jako večer, takový uklidnění? No, je to pravda, já jsem nosil všude sebou, protože já jsem používal den před závodem, jsem potřeboval, jako dal jsem vždycky dvojku bílýho a to jsem měl jako prášek na spaně. Já jsem v životě prášky nebral, že jo, a oni někdo na spáně po to, aby se dobře vyspal. Já jsem si dal dvojku, jsem tam s trenérem, jsme šli na lahvinku. Jo, no. A spali jste jak důdci, ne? No, protože pak jsme nemohli dohodnout, kdo to zaplatí, tak jsme dali ještě jednu, aby jsme jo, jednu. Aby se to vyrovnalo. No, ale tak jinak, jako před závodem, proto po pivu jsem měl vždycky tvrdé nohy. Po pivu. No. Hmm. A tvrdě člověk nepije, že jo, a tak, ale to vínečko a bílý, jak to za vás bylo s dopingem, byl už doping tenkrát? No, tak něco, jsem tam někoho to našli, no, tak, jo. A co je doping teďka už máte alkohol doping, to je, ne? No. No, střelci nemůžu si dát, jo, to pevní ruku a to mají to. No, a vy jste neměli nějaký tablety nebo to? Na co? Já jsem použil to víno. No, vy jste měl to víno, no, to stačilo. No a dneska by nešlo ani to teda. Ale u nás jo. Jako v Česku. No jako myslím, u atletů neberu alkohol jako doping. Ne? Čili tam no. Se může přijít i nalitej a hodit to do lidí. No tak a jestli by se trefil do Vyseče, ale... No a někoho byste měl ve svý péči, soukromí to nemáte? Jako ne, nějaký... ne, já se nestarám o sport. Jako, tak to, starám se o sportovce, protože říkám, kdo vyjede ven do zahraničí, tak... Přes naše oddělení máme do sportovců, teďka dokonce dneska odletěli jako na olympiádu, že jo? Čekáme, no. Že se tam párkrát cinkne nějaká medaile, no. Tak máme, z Dukly máme 28 sportovců. Takže... A že jste tam neletěl? Já jezdím na letní, tam je zima. To chápu. Tady taky není jistý, jestli se vrátí člověk z týhle. I když byste vyhrál v Moskvě, ne? No právě, to bylo ještě bezpečný, že jo? To bylo ještě bezpečný, jo.
No ne, tak dneska odletěli. No tak ještě letí další skupiny, no, no ale říkám, že doufám, že nějakou medaili udělají. Ať, no váš ať, máme, ať budeme mít důvod na oslavu. No. No váš tip? No tak já tipuju tak 5 medailí, no. 5 medailí? No. 5x cinkne. Bez ohledu na to jaká? No to jedno, tak... No to je. Máme s Sávlíkovou, Soukalovou, Samkovou, Ledeckou. Vidíte, samženský. Sami, no to je, já říkám, no chlapi jenom hokej, že by udělali nějakou medaili. No. Ale může, ještě někdo může překvapit taky, že? To se taky může stát. No biatlonisti jsou tam. Ale já bych přál Honzovi Maturovi, aby tu odletěl skokan, že? Jo. To by odletěl, to by byl pěkný. No jo, no ale tak jako... Znáte to v tom sportu, že jo? No to znám. Znáte to dobře, ne? Taky jsem šel párkrát pro medaily a byl jsem rád, že jsem byl 7., 8. No. No. Tak jim budeme držet palce, že jo? No všechny. A třeba takovejhle film, jako je Vejška, on předtím byl Gimple, tak on je trošku jiný, než je většina těch českých filmů, aspoň pro mě vždycky ty Tomášovy filmy. Jak se na to koukáte vy? No, já se na to koukám dobře. Já jsem byla vlastně fascinovaná nějakým tím Tomášovým režijním přístupem. Jo. A moc mě to bavilo a ty jeho jízdičky. Ano, to Tomáš Vorel dělal i kameru. A jsem moc ráda, že jsem v té partě mohla být na ten měsíc. No ne, ale on vás vybral rovnou, nebo s váma dělal nějaký casting? Tomáš říká, že mě vybral přes postel. Jo. Ale tak to není. To on sice má jako ve studiu, má doma velké studio a tam má tu postýlku, ale tak to nebylo. Postýlku, no má postýlku přes celé to studio, ne? No ano. No to tam marně má možná několik let, ale je možný, že to má na castingy právě. No tak ne, ale byl velký casting a tam jsem se mu asi nějak jako líbila nejvíc. Jo. No, říkal, že mám dobrý dlouhý vlasy, že kvůli těm vlasům mě bere. No ne, tak ona ta role je taková zajímavá, myslím, z hlediska ženského charakteru, jak na to jste koukala. No já, když jsem si přečetla ten scénář, tak jsem vůbec nevěděla, jak na to, protože charakterově je ode mě opravdu úplně jinde. A tak jsem se snažila to nějak uchopit a pochopit a podařilo se mi to den, noc před natáčením. Prosím vás, noc před natáčením? No, jsem tak nějak si přišla na to, jak bych ji asi chtěla pojmout. A tak, no, jsem dělala, co jsem mohla. Je to taková hezká mrcha, no. Prosím vás, nemohla bych si malinko napít? To víte, že jo. To my tady na to máme. No a když teďko hrajete taky někde jinde ještě než ve filmu, že jo? Ano, teď zrovna včera jsem podepsala smlouvu v divadle v Kladně, takže tam nastupuju do angažmá a taky před chvilkou, nebo před, ne před chvilkou, ale před pár dny jsme měli, děkuju vám moc krát. Prosím, nemáte zač. Jsme měli premiéru v A studiu Rubín hry Williama Klimáčka Maso, se Maso. To jmenuje. No. A to vás baví? To mě baví moc. Protože třeba konkrétně v tom Rubínu, tak to je taková psychedelie. Psychedelie, jo. No, taková psychedelie, Tarantino, všechno dohromady a je to prostě dobrý a doporučuju. A prosím vás, vy předtím, když jste bydlela s Jirkou, tak jste bydlela s kolegyněma nějak, že jo? Ano. No s kolegyněma, to jsou, já jsem bydlela s ekonomkama, ale my jsme byli všechny z Moravy, z jednoho gymnázia. Jo, vy jste byli takový ano. Holky z Moravy, 4, ano. Co přešli do Prahy, tady jste ano. Si pronajali byt nějaký. Udržovali jsme tam ten krb. Jo. No, a takže s nima jsem žila 4 roky a bylo to úplně parádní. Tak a teď už se asi rozdělili všechny, ne? Ne, holky tam jsou pořád, jedna teď odjela na stáž do Severní Karolíny a já jsem si nechala klíče. Takže já tam tak jako za nima chodím na návštěvy. No a s Jirkou jste se poznala před 2,5 roky teda, čili dá se čekat, že uděláte něco spolu taky? To netuším. Že byste něco, Jirka něco napsal a že byste to hráli. Ano, Jiří je autor a taky už i režisér. On teď natáčel svůj film Pojedeme k moři.
A tam jsme teda jako spolu byli a dělali a já jsem tam dělala asistentku, runnera, lockupa, všechno vlastně. Jo, já, jako jemu. Ano, já, Tomáš Vorel junior a Tereska Voříšková, jsme mu tam prostě běhali za zadkem a nosili kafíčka. No tak dobře, že je tvůrčí, že jo, tak potřeba, aby mu někdo pomohl, no, ne? No, potřebuji ovívat. No to je jasný, že je tvůrčí, no tak, ale vám to nedělá problém. Ne. Vy jste oddaná žena. Asi to tak vypadá. No ne, tak jestli si to myslí easy. No to já doufám. To se musíte zeptat jeho. No to je pravda, to já se ho rád zeptám. No a máte nějakou koncepci, kam byste chtěla ráda se dostat s tím divadlem, i když teď samozřejmě jste tak mladá, že je pro vás důležitý, že vůbec budete v divadle. Ale máte nějaký ideál? Já jsem právě hrozně vděčná za tu příležitost v Kladně, kde se můžu vyhrát a pracovat na sobě. No a kdybyste si mohla úplně vybrat. Kdybych si mohla úplně vybrat. Jako ideál roli, divadlo nebo něco, tak co by to bylo? To nechci, to nemám, to nedělám, abych se k tomu nějak neupínala a nebyla potom třeba zklamaná, ale mám radost, že vlastně teď mám zkušenosti jak z velkého jeviště, tak z malého studiového divadla. A vlastně, že mám takový široký záběr. No ale vy jste tak mladá, že vlastně všechno je na začátku, jo. Ale mě jste hrozně bavil, nebo překvapil jste mě, jak jste do toho jako šel do té rvačky, že opravdu tak jste se tam mám určitý trénink. S tím to máš. Já do rvačky, horší je, jak jdu z té rvačky pak, ale. To tak bylo v životě a tady... Tady jste to vyhrál. Tady jsem to vyhrál, jakoby teda, s tím, že šlo o to ještě zabránit infarktu potom. Ale je pravda, že to v těch Tomášových filmech, já se tam takhle rozčiluju, jak v Gimplu, tak ve Vejšce. No, ale... A film vašeho gusta by bylo co? Kdybyste si mohla určit třeba, myslím, žánr, romantický, drama, detektivka, komedie. No nějaký drámo by bylo hezký. Drámo, jo, vy byste drámo. A partnery jako, jo, tak? Vlastně jakýkoliv. Nějaký film, kde bych mohla třeba ukázat ještě něco ze sebe. Jo. Nic. A co byste jako chtěla ukázat? Jako, myslíte ukazovat jako herecky? Nebo... Ano, herecky, jako emoce, prostě, nevím, všechno možný. Je mě se tady, pardon. Já už tady začínám ukazovat asi no, totiž. Ale, no ne, jako, že byste herecky se mohla trošku víc exponovat. Vyřádit. No, do nějaký exprese, hrozně ráda bych. No tak to můžete, Jirka to může doma natočit. A pak to můžete někde napísat, že jo? No, otázka je, co bychom za to dostali, no. No, když vám jde o to se předvíst, tak nečekejte, co za to dostanete. Ano, taky máte no, pravdu. Ale on může jít a říct, hele, Eva včera odpoledne. A to já na něj moc neřvu. Já když jsem naštvaná, tak já spíš myslel, mlčím. Já myslel, že na něj vůbec neřvete. Vy říkáte moc? Ne, právě, znamená, že když jsem naštvaná, občas, tak spíš mlčím. To je takové to dusno. No já vím, ale vy jste řekla moc na něj neřvu, čili občas na něj řvete. Občas jo, občas, teď jsem po něm naposledy hodila rtěnkou. Ale. No. Se nám to stupňuje nějak. Tak mi tou rtěnkou potom napsal na zrcadlo vzkaz, že jestli ještě jednou po něm hodím rtěnkou, tak uvidím, čím po mně hodí on. A že mě má ale rád a pod 100 PS umej to zrcadlo. Vy máte takový filmík, krásný, si jedete, že jo? Ano, vy krásný. Vy si jedete takový filmík. No. To je krásný. No, akorát nám tam chybí ti mikrofonisti a... A to okolo, no, to je ale právě. Hezký právě, dokud se tam tyhle nepletou. No, to je zajímavý. A co třeba, jaký jsou vysvětlení na ty příhody mozkový a takovýhle? A co hlava, o tom jsme vůbec nemluvili, co tady je? Co je tam? No. Co to tam je, máme? To je hodně diskutabilní. Je to diskutabilní, jo? Míváme tam hodně podobný útvar, ne pro všechny teda stejně jako frekventovaný v tom použití, ale... Jakože někdo si tam hoví, jo. Jo. No a jinak tam máme co? A víte, že nevím. Inteligenci. A na to je potřeba muž. Na co? Na inteligenci. Myslíte, že žena ne? Žena je většinou lepší v těch emocích. Ta má
lepší tu emoční inteligenci. Dobře, čili žena tam má CDčko s hudbou, nebo co? Žena to má lepší přepolovaný, propojený. Jinak chlapi... přepolovaný. Jak přepolovaný? Ty chlapi to mají takový jakoby jednodruhový, to zaměření. A my tak jako líp spolupracujeme mezi těma jednotlivýma hemisférami. Dobře, ale tak žena tam má taky inteligenci, ne? Taky inteligenci. Jsem vám chtěla udělat radost, že jsme tady předtím tak klesli. Je tam nějaký zásadní rozdíl emoční mezi mužem a ženou? Emoční? No takový zásadní v rámci toho, kde co sídlí, myslím. Kde co sídlí, ne? Ne. Spíš ve schopnosti s těma emocema nějakým konstruktivním způsobem pracovat nebo s nima být v kontaktu. No dobře, ale máme třeba oblíbený onemocnění bolej záda. Častý. No, co tam sídlí? To bychom museli vzít obratel po obratli. To bychom tady byli dlouho a nikoho z nás by to nebavilo. Mm-hmm. Ale řekněme, když to vezmeme v té obecnější rovině, že vůbec záda a páteř jsou takovým smetištěm, kam prostě odsouváme sice ty povrchnější zátěže a stresy, ale odsouváme je tam. Ono je vidět jako to i v tom těle, jako, že to je něco, co nechceme vidět, tak to tak jako hodíme dozadu, ale takže si to vlastně hodíme na ty záda, ale nezbavíme se toho úplně. V nějakém podvědomí si to stejně pořád neseme sebou, neseme si to v sobě, nechceme no dobře, si to přiznat. Ale já vám dám příklad třeba, no. Jo, já jel v autě, bylo mi vedro, byl jsem nějaký spočinek, jsem si odevřel v okno, ono mě to ofouklo, já byl chromej na ruku. Jo. No tak to sem od sema nic není, ne? Ono je to tak. Odsunul doleva. No to ne, prostě foukalo mi na ruku. Ono je to tak, že kdyby to tělo nebylo nějakým způsobem specifickým, zase nebudem to tady detailně no, rozpitat, tohle dopovím. No dobře, připravený. To možná vystřihneme. Pod... Jo, dobrý, to já s tím já se směřuju už dopředu. No. Předpřipravený k tomu, aby chytilo takzvaně nějakou nemoc, a ne, byl jste úplně OK, tak by vás sice ofouklo, ale nic by se... to s vámi neudělalo. No tak neudělalo. Já, když budu úplně OK a budu nahej do minus 20, tak jako, když budu psychosomaticky v orajtu, tak se mi nic nestane. Teoreticky, no zní to blbě, to ale... zní divně. Jako. To, ale spousta věcí u nás zní takhle. Já bych, že tam zůstanu jako kostka ledu a vy pak řeknete, ale nic mu není. Nic mu není. Jenom je zmrzlej. Jenom je zmrzlej. A nic mu není. Ne? No a dobře, a teďko dejme tomu ta léčba. Třeba, kdybych si chtěl něco z toho léčit. No. A teď bychom přišli na to, že to je psychosomatický původu. A teďko co třeba, že si budu říkat, nebolí mě zádíčka, nebolí mě zádíčka, nebo jako, jak bych to léčil? Nebo jak bychom to léčili? Proto, aby se vlastně zase nastartoval ten zpětný proces té úzdravy, to znamená od té nemoci zpátky k tomu zdraví, tak aspoň tak, jak my to chápeme, nebo jak nám to dává smysl, tak je potřeba, aby každý ten člověk nějak taky dokázal pochopit, proč se to v tom jeho životě odehrává. Je jedno, jestli tady jde o bolavý kolevno, nebo zánět slinivky, nebo žlučníkový záchvat, nebo opakovaný angíny, to je fuk. Každá ta nemoc v tom životě přichází z nějakého důvodu a nám se v drtivé většině při troše trpělivosti toho pacienta nebo toho klienta daří ten důvod rozklíčovat. To znamená najít většinou, tu příčinu. A najít ten důvod, proč tam je, najít tu souvislost, najít tu příčinu a porozumět tomu. To porozumění je předpoklad k tomu, aby s tím ten člověk mohl aktivně ve své mysli a taky se svýma emocema nebo za účasti svých emocí nějak začít zacházet, aby se přesto jako aby se k tomu nestavil, tak jako někdo na mě hodil nemoc, fuj taj byl doktore, sundej jí ze mě, takhle to není, ale aby porozuměl, proč přišla, co ho třeba má naučit, co no, díky krsto má pochopit. Příklad třeba, dejte mi nějaký příklad, někoho boleli záda a na co jste třeba přišli jako na příčinu a jak se to pak odstraňovalo. Já bych se trochu s dovolením posunula od těch zad pryč, protože kam, nahoru nebo dolů? Dopředu někam. Dopředu, třeba. Dobře. Tak nějaký příklad, no. Tak třeba... Hele, vezmeme něco takového jednoduchého, jako jsou třeba angíny. Dobře. Jo? Angína je něco, co nám sídlí tady v krku. Ano. A my víme, že tohleto místo je jakousi v tom těle, jakousi spojnicí mezi naší racionalitou, inteligencí, ale tou racionální inteligencí,
a mezi tou emocionalitou. A když tyhle ty dvě složky nejsou úplně v souladu, tak psychouši tomu říkají intrapsychický konflikt, na to se můžeme vykašlat, to pro nás teď no, není důležitý. No, já jsem to zatím vykašlal. To je dobrý. A teď tady se nám to nějakým způsobem zaškrtí a my to neumíme vzájemně spolu dobře, ale jak mě vysvětlíte, jsou období, kde teda všichni mají tohle ten malér, to, že je angín všude, to znamená, že se rozšířila nějaká jako... Ne. Porucha nebo co? Ne. Jsou třeba z určitá životní období, pro který je ta angína typická. Jo, všichni, kdo mají děti, tak asi znají, že hodně typický období je mezi třeba 6. a 12. rokem věku. Ne, ale vůbec znáte, to jsou epidemie. Jsou epidemie, ale neznamená to, že přijde angína. Jsou epidemie nějaký bakteriální. No, ale je třeba střevní chřipka, střevní třeba přijde. Má velmi stejný průběh u těch lidí, dokonce poznáte, kdo jí má, takhle od pohledu. A jak bych s ní třeba psychosomaticky, že bych si řekl, nebuď jako ostatní, nebo co bych mohl dělat? Nemohl bych nic dělat, když je to takovýhle bacil epidemický nějaký. Nezapomeňte, že epidemický bacil se přežene populací a byť se říká, a onemocnili všichni, ono ku podivu ne, že? Ne, jako jsou jedinci, co jsou psychosomaticky tak dobrý, že tomu odolá? Co momentálně nejsou v tom nastavení tak. No to je náhoda, ne? No tak to nechyt. No. Náhoda to není, ono to většina populace ku podivu nechytne. Máme takový ty média nás masírují takovým tím děsivým číslem. No, že většina jako, to má. No, houbeles, nemá, že jako, to není většina, to by tady ta republika se zastavila. Jako, jo, ty. Dobře, a čili ta vaše léčba spočívá na tom, že vy hledáte ty příčiny, hledáte především jaksi uvnitř té osobnosti, a pak se je snažíte odstraňovat. Tak, a pak se je snažíme odstraňovat. Samozřejmě, že nejenom tím, že se o tom mluví, tak jako určitě ne vykecat díru do hlavy, že by byla ta pravá cesta, ale když jsme opravdu velmi pokorně a přísně psychosomatičtí, tak se stejnou váhou se díváme jak na tu psycho, tak na tu somatickou složku. A tedy tak, jak pečlivě ošetřujeme ty emoce a tu psychiku toho člověka, tak se stejnou pečlivostí i ošetřujeme to jeho buněční a orgánový fungování. Buněční a orgánový fungování. Jo? To znamená, že se chováme do jisté míry jako ty somatičtí lékaři, takže si toho člověka vyšetříme, zjistíme, jako jestli má nějaký orgánový poruchy, jakou když, třeba má stav buněční. Třeba má orgánovou poruchu, tak jde to psychosomaticky léčit? Opět v této spolupráci. No dobře, ale jde to jako léčit? Jde to, ano. Co třeba? Který orgán třeba? Všechny. Všechny orgány jde léčit psychosomaticky? No. Víte, pokud existuje nějaký princip, tak a je funkční a je platný, tak nelze o něm říct, že jako funguje na tuhle tu část a na tu druhou část ne. V té psychosomatice, my když jdeme v tom hodně širokém kontextu, tak jak my ji vnímáme, tak tam to jako vážně začíná u kvantové fyziky a končíme u Jungových archetypů a no, tam a já studiem. Taky často zalítnu, ale... Taky. Já to dopovím. No. A teď jste mi to přetrhl. No tak si to dopověste. Já si to dopovím. No a protože v tomhle náhledu my víme, že to tělo funguje stejným způsobem, jako fungují kosmické zákony, jako funguje vesmírný princip tvoření a ničení a transformace, tak je logický, že to funguje na celý princip naší bytosti a tedy na všechny orgány. Ano. A ne, že na některý jo, a na některý ne. Je to jasný, na všechny orgány. Ale to je dobrý obor, ten máš, on takový dobrodružný. To je detektivka, to je úžasný. A máte nějaký takový příklad úplně, že i vy se na něj pamatujete jako detektivku, právě jako překvapivou věc, co se vám odehrála v rámci praxe? Mám. A já vás teďko zklamu, já mám jednu zásadu. Nikdy neříkám nic, ani příkladem, protože vždycky se může stát, že se v tom někdo pozná. Pozná. Aha, no tak to chápu. Nechci to dělat. A vy jste vdaná? Šťastně? Některé poznatky z toho jsme zachytili předtím.
díky vaší otevřenosti. Děkujeme. Ale prosím. Šťastně. Co byste tak řekl? No já bych řekl, že šťastně. A manžel je pravý muž. A vy jste mě konká. Jo? Ono v práci to tak nevypadá, ale doma to máme jako... Proč by to doma máme jako hodně tím tradičním tím... Jako, jo? No, taky hospodinka. Zavelí a běžím. A... On zavelí a vy běžíte. A jak... Nevždycky samozřejmě. Nevždycky. To je to pozor. Kdy naposled zavela? Byl před revolucí, co? Opatrně. Opatrně. No, tak dobře. Ne, tady jste se bavili o tom, kdy se pekla ta krutá, tak to můžeme se... Ale můžu vám to, že tady pan Bugár je v podstatě ta velikost a struktura. Konstituce mýho manžela. A teď já ho mám rád, vašeho muže. No, teď jo. Je sympatický. No. Jestli má tuhle strukturu. To je tak to je od prvního pohledu sympatia. No, velký. No ale tak u vás to je dobrý, ne? Protože když je nějaký problém, vy to psychosomaticky, možná i bokem, že on to neví, vyšetříte malinko. A víte, že jo? Že jo, trošku ošetříte. My se ošetřujeme. Vy se ošetříte, najednou vidíte, ošetřujem. Že jste mu malinko vypadla ze srdíčka, tak šup zpátky. Ale on je trošku jako v laborce, ne? No někdy si tak připadám spíš já. Jo? No. Proč? Protože on je takovej ten... jako hodně poučený laik. Aha. A teď my spolu jako večer jako diskutujeme, že ho probíráme toto. A on by jako, že jako je taky ve obraze, tak si to vždycky na mě vyzkouší, jako jestli to ví správně. Takže tak jako on mě tak jako kaučuje, jo, kaučuje, v té profesi. Čili on se stal taky vlastně svým způsobem odborníkem. Ano, ano. No a tak to vám svědčí, jak svědčí, je vidno, že svědčí. No. A jsme docela zdravá rodina, takže asi nám to svědčí. Angínu jste měli? Hele, neměli. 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 Jste vůbec někdy nemocný? Jsme. Já. A nějak si nespomínám na to nějak... Kdy? Moc kdy. Jak to? To je tak dávno, jo? A oba? Oba, no. Oba pořád zdraví. Tak jako... A není to nuda někdy? Když nás ty nemoci nebaví, že jo? My nepotřebujeme nemoc jako mocenský nástroj. Ne, to chápu, ne, ale že pořád tak, vy si už ani nepamatujete, kdy jste naposled byli. A jo, tak asi nějakou takovou rýmu nebo něco. Jo, ale rýmu. Co je pro mě nejdůležitější, že máme zdraví to dítě. Jo? No to jo, že to máme chápu. 7-letý dítě a to je opravdu zdraví jak zelenina. No, tak to je psychosomaticky léčený ze dvou stran. Ze dvou stran. No. Čili... To je vlastně ostrý. A vždycky, když mám takový ten pocit, jestli nejsem ta matka hyena, jestli nedělám ty věci matka blbě. Matka hyena? A co je matka hyena? No, tak jako, že se třeba dost nestarám a že třeba nejsem dost pečující, jestli nějaký věci. Tak si vždycky říkám, je zdravá, je, tak se uklidni, protože kdyby jí bylo nějak ubližováno, tak asi bude nemocná. Tak. No tak oni, děti, ale můžou mít zdravý základ dlouho, ale neznamená to, že třeba jsou spokojení s matkou. Víte, já to mám doma. Já to mám doma zařízený, tak nevím, jestli jsem z toho úplně to, a že ona by mi to dneska snad už i vpálila, takže... To si myslíte, ona pak vydá knížku. To bude horší. To bude bestseller. To bude bestseller. No, a tam budete mít fotku na titulu a... Ne, ale tak nevím, já se v tom... Ale ty jsi jako, jak jsem přežila psychosomatickou matku, jo? Nebo něco no, takového. No tak to oni mají lepší nápad, lepší pak nápad, jak to, to, ale samozřejmě musíte ji hlavně hlídat, aby zůstala měkonká, že jo? To musí ohlídat manžel. No na to mají lepší tykadla vždycky ty chlapy přece. No chlapy mají tykadla, ale co s tykadlama jako naděláte? Lepší se dívají, mají no. Lepší ten pohled na to druhý pohlaví. No to jo, no ale jak holčičku změkčovat chlap? Hejčka, rozmazluje. No dobře, no, tak to no. Dělá každý táta, že jo. Každý dobrý asi, jo. Každý dobrý, no a podívejte těch mužatek všude možná. Takže to říkáme správně, každý dobrý. No, každý dobrý, no, ale on ten proces asi nejde zastavit. To se tak vyvíjí lidstvo, ne?
Počkejte, teď mluvíte o čem? O mužích a o ženách. Že ty ženy tak spějou k tomu muž. Teď to je to, když jste se předtím ptal, jako, co s tím vývojem toho, říkám, teď se mi ptáte vlastně na jev, který je demografický, že jo? Tak to tady nějaký psychosomatický doktor nezachrání. Teď hold, ať se nám to líbí nebo ne, tak jsme v té fázi, kdy prostě ten patriarchát nějak jde dolů, bude nastupovat ten matriarchát. To jako není dobrá zpráva, jako není, fakt spolu nejsme nadšený. No. Nejste nadšený? Nejsme. Ono jak dlouho to tak je, to je vždycky jak pár tisíc let, ne? To teď už nebude tak, protože vemte si, jak ty periody vlastně se zkracujou, tak ono to nemusí být na tisícovky, to budete třeba teď na 200-300 a pak se to zase nějakým způsobem zvrtne. Já už si to nevybavuju, postavení muže v matriarchátu. Jenom tak stručně, jak byste to tak otypla v té moderní době. Že občas přes ulici přeběhne vyděšený chlap. Ne, v tom, co byl, ne, nebo v tom, co bude? V tom, co bude, co byl popsaný. Tak jde o to, jak moc ten budoucí matriarchát bude kopírovat ty dobré vzory z toho předchozího. Na takový váš typ. No muž... Možná začne být hýčkán opět. Teď není. To není. Teď tě na něj nadává. Čili začne být hýčkán jako vzácnej druh? Hýčkán. No a proč je hýčkán, když není vzácný? No, hýčkat můžeme každou kočku, která je na ulici, že jo? Protože si ji oblíbíme, není vzácná. Hezky jste o nás promluvil. Díky. Nebude mít potřebu uplatňovat moc, protože k tomu nebude mít ty nástroje. Ani šamba vědět, že nemá šanci stejně. Tak. Zalezlej v náručí někde. Zalezlej v náručí, což není tak zase úplně blbá představa, není to tak hrozný, no. Nebude oceňovaný jej za zásluhy, mocenskost a výkon. Aha. Bude oceňován za... blízkost. Přítulnost. Ženy přestanou být obchodovaným zbožím. Aha. To jsou teď. No a ne. Já nevím, já se ptám. No jsou, ještě jo? Pořád kde jsou. Se to dělá ten obchod? Všude. Kam se podíváte? Jsem jediný, kdo to neví. Tak to radši nikdy neříkejte. Dobře, a ženy teda přestanou být obchodovaným zbožím. A muži teda přítulnej, hýčkanej. Muž by zase tím pádem mohl znovu dostat ten prostor k tomu, aby byl znova tím badatelem, tvůrcem, vynálezcem, myslitelem, protože on tu svoji intelektovou energii potřebuje někam napřít. A pokud bude vlastně jakoby sesazen z toho mocenského trůnu, tak bude mít zase čas přemýšlet. Jo. Teď musí bojovat a poměřovat si ty velikosti těch... Jít na trh občas, koupit ženu. Tak. Už to takhle bude doma v košíku a tam košíku, si bude přemýšlet. A tam si bude bádat. Tam si bude vymyslí bádat. Třeba básničku, ta paní mu dá pohlavek, že je blbá, tak on bude vymýšlet lepší, druhý bude přemýšlet, jak se z košíku dostat vůbec. No možná, že ta paní mu nedá pohlavek, protože zatím je to tak, že teď jsou ženy hodnotitelky. Teď? A to až bude tohle? No nebudou mít potřebu být hodnotitelky, protože budou u toho kormidla té moci, že jo? Jo, čili to bude jenom zůstaň. Kde máš místo? Místečko. Místečko? Tak, uč se hezky. Tak, piš. No. No tohle kdyby přišlo. Těšilo by vás to? No proto jsem říkala, bohužel, nadšený z toho nejsme. A vy rovnou počítáte, ale že tu budete ještě. Jo. Já doufám, že ne.